Bolševické modely Hyundai Tucson a i30 jsou nadále mezi 10 nejprodávanějšími auty v Česku. Od ledna do srpna je modelová řada i30 na 3. a Tucson na 7. místě. Na českém trhu se jich letos dohromady prodalo už přes 10 000 kusů. Tucson je letos v Evropské unii na špici prodejů segmentu středně velkých SUV. Právě tato kategorie vozů je nyní v Evropě nejprodávanější a její podíl navíc dlouhodobě roste. Podíl segmentu C, kam se řadí další nošovický model i30, naopak v Evropské unii klesá. Největší podíl mají kompaktní vozy v Česku, na Slovensku, v Polsku, Maďarsku a Chorvatsku. V první polovině roku tvořily elektromobily více než 16% vozů Hyundai prodaných v Evropě. Mírně navrch nad modelem IONIQ 5 byla v prodejích nošovická Kona Electric.